A co by tedy jisto jistě zabralo z vašeho pohledu? No, jisto jistě by zabralo to, kdyby se udělalo to, čemu jsme říkali trošku nesprávně, lockdown a hned na začátku té epidemie, to znamená březnu loňského roku. Tam tehdy byly možná i některé věci, které byly zbytečné, jako že jsme museli nosit roušky i někde venku v parku, to by určitě tak nebylo. Ale ty základní věci, to znamená to zásadní omezení pohybu osob, to, že všude, kde to nebylo nutné, tak ty lidi ani nechodili do práce a bylo jim nařízeno, aby pracovali z domova, aby nechodili, aby se vůbec neshromažďovali ani dokonce v malých skupinách a tak dále. No prostě to, co jsme už zažili a v opakovaně jsme to zažili potom v těch dalších vlnách taky. Takže to by se použilo třeba na 2 týdny nebo na 3 týdny, tak by to určitě ten efekt mělo. Ale konečným řešením je opravdu očkování. Proočkovat to prostě do téměř 100% té dospělé populace, tak jak se to podařilo třeba v Portugalsku. No ale i to je potřeba říct, že ani to by nemělo okamžitý efekt, protože když než ty lidi dostanou prostě ty 2 dávky a než začnou fungovat, tak by to trvalo, kdybychom zítra všechny naočkovali, tak by to trvalo tak asi měsíc, než by to začalo opravdu působit. Že rychlé řešení takové není a konečně bych řekl, že v té současné situaci by úplně jasně bylo na řadě, aby byl vyhlášen znovu nouzový stav, aby ta vláda měla možnosti udělat takové věci, jako nařídit povinné očkování, nařídit nějaká ta výrazná omezení, o kterých jsme před chvilkou mluvili. Ale já si myslím, že se to nestane a že ti, kteří jsou za to zodpovědní, tak jako tiše doufají, že se to vyřeší nějak samo. To znamená, že nebude potřeba dělat žádná velká opatření a že postupně tahle ta epidemie, která pořád ještě stoupá, tak za nějakou dobu, a to mají pravdu, že za nějakou dobu to přestane takhle stoupat, nejdřív to bude stoupat míň, potom bude stagnovat, pak to půjde dolů. A teď jenom otázka, jak dlouho se tenhle ten stav takhle zlepší, kolik to bude stát mezi tím mrtvých, ale hlavně, jestli se to zastaví ještě před chvílí, než dojde k tomu obávanému zahlcení našich nemocnic, hlavně jednotek intenzivní péče.